dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji vám uctivě, děkuji. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Já se omlouvám našemu ctěnému publiku, že jsme dneska trošku zdrželi to pouštění dovnitř, ale my jsme dělali nové povolební uspořádání sedadel tady. Dávali jsme ty sedadla zprava doleva, ty zleva doprava a ty uprostřed jsme vyházeli. Ale já jsem tady dal takovou otázku do té naší ankety. Jsem se ptal, jak jste spokojení s výsledky voleb. Hlasovalo 1549 lidí, 22% ano, 74 ne, 4% neví. Díval jsem se, jak je to v Německu, tam 66% je nespokojeno, těch nevím, je tam možná ještě víc. Ale to je stejně, jako když se volí mis, dámy a pánové. Jakmile zvolej mis, tak se hned ozve tuhle, no to snad ne. Ta druhá byla hezčí, nebo ta třetí a tak dále. S politickýma volbama je to podobný. Já vám řeknu, že si myslím, že nejdůležitější, zejména v tomhle období, dokud se nic neděje, jakože folklor bude veliký, máme bohatý obsazení, je tam 9 stran. Já myslím, že na to nikdy nezapomeneme, co všechno zažijeme. Bude to velmi pestrý, to bude skutečně karneval, ale podívejte se, co se děje v Evropě, všude xenofobie řádí, rasismus, strach z těch emigrantů, uprchlíků a tak dále. Podívejte se na tu hrdou českou odpověď. Slovák, Japonec a Pirát. To je odpověď, to nemá nikdo. A teďko, jak se vždycky mluví o tom, že se prolínají ty programy, no tak si to pojďme zkusit tohle trio, když by se to prolnulo. Slovák, Babiš zařídí blahobyt, to je hotový. Japonec se postará, aby se sem nikdo další k tomu nedostal, čili bude to jen pro nás. A Piráti, ty dovolej marihuánu, takže si pak zahulíme na oslavu.